ti neublížíme. Kde ses tady vzal? S Ellen. Jde o kouzelné království ve vzdáleném světě. Královna nás vyslala, abychom království zachránili před houbou, ale bohužel nám byla v patách zlá čarodějka. Dračí oheň! No ne, ty prcku, na mě chceš jít s nožem? Máš postřeh. Do toho, kámo! Sleduj! Rufusova dobrodružství, neobyčejný mazlíček. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Znáte Bořka, všechno zpraví. Znáte Bořka, šikulu. Béďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Dýnin slavnostní večer. Myslím si, že moje restaurace bude nádherná. Týna to opravdu výborně navrhla. Budeme mít dvě jídelny. Jednu uvnitř a jednu tady venku. Ale než se tu někdo nají, čeká nás plno práce. Ano, musíme položit nové dlaždice pro venkovní jídelnu. A než začneme uvnitř malovat, budeme to muset celé oškrábat. Počkejte chvíli, prosím. Týno, chtěl bych vás o něco zvláštního poprosit. Měla jste práci s těmi návrhy na novou restauraci a tak chci, abyste se při slavnostním otevření stala mým čestným hostem. Děkuji vám, pane Makarony. A možná byste mohla pronést malou řeč, co? Víte já... Ale no tak Týno, máš výborný projev. A můžete si přivést, koho chcete. Koho pozveš, Týno? No, přece Bořka. Jejda, děkuju, Týno. Dobrá, ale teď už radši vyrazíme pro stavební materiál. Dokážem to postavit? Jasně, dokážem! No, snad. Poslyš, Bořku, zajedeme s Maxem k Jackovi do stavebnin vyzvednout kontejner. A můžeme mu to zatelefonovat. Ne, takhle to bude lepší. Musím po cestě ještě něco zařídit. A co musíš zařídit, Týno? No, vlastně, víš, Julčo, chtěla bych navštívit kadeřnictví a zjistit, jestli by mi zítra neudělali hlavu. Aha, no ne. Ahoj všichni. Ahoj. Uvidíme se tedy zítra. Díky, Tony. Proč se vlastně lidé nechávají v kadeřnictví česat? Protože chtějí vypadat hezky, Maxi. Ty vypadáš vždycky moc hezky. To ti děkuju. To být hotové do zítřejšího večera, Jacku. Dobře, Týno. Dan tam zajede a vše naloží. Týna se jde zítra nechat učesat. Je to pravda? Pan Makaroni ji pozval na večeři do restaurace. Jú, co si vezmete na sebe? Nemám zdání, mili. Chtěla bych si koupit nové šaty, ale máme před sebou tolik práce, že to asi nestihnu. Dostala jsem nápad. Pojeď, Rolíku. Už to rovnám, už to válcuju. Týně to ale trvá. Kde asi může být? Ano, tak tyhle jsou přesně pro mě. Jo, ty by vám slušely. Nechcete si je půjčit? Ano, moc ráda, mili. Ještě je musím zanést do čistírny. S tím se nemusíš trápit. Můžu je tam hodit po cestě domů. V těch budete vypadat nádherně. Moc ti děkuju. Tady to máte. Díky, Dane. Než budu moct začít malovat vnitřek, je potřeba odvést velikou haldu odpadu. Můžu ti pomoct a pak tady začnu pokládat dlažbu. Ah.
bych za všechny vyjádřit přání, aby panu Špagety, aby se panu Makaronimu v jeho nové restauraci dařilo. Výborně, Týno. Jenom kdybych nedělala tolik chyb. Pospěš, Týno, přijdeš pozdě do kadeřnictví. No, ano, ale tady je ještě hrozně práce. Ale musíš se nechat učesat. Jen běž, Týno, my to dokončíme. Tak dobře. Když myslíš. A nezapomeň si vyzvednout šaty. Mamma mia, Bosku. Co se stalo, pane Makaroni? Dneska mi nedovezou ani stolky, ani židle. Řekli mi, že jsem si popletl dny. Jak tu novou restauraci budu moct otevřít, když si lidi nebudou mít ani kam sednout? To je vážná situace. Bosku, prosím, nemohl byste mi pro ně dojet? Pro pána, to bych opravdu nemohl. Musím to tady dodělat, pak zasadit kuchyňské dveře a pak... Nemohla by ten nábytek vyzvednout Týna? To je skvělý nápad, Béjo. Zavolám ji a zjistím, jestli je v kadeřnictví hotová. Pro ten nábytek zajet můžu, Bosku, ale musím si pospíšit. Promiňte, že tak spěchám, Tony. To nevadí. Přeji večer hodně štěstí. Děkuji. Tak honem, Maxi! A teď ty kuchyňské dveře. Snad se Týna vrátí brzy. No, doufám, že si Týna vyzvedla ty šaty. Co když to nestihne? Jedem, Béďo! Nemůžu vám dostatečně poděkovat za vaši bezvadnou práci. Všechno je to tak nádherné. Promiňte, pane Makaroni, musím honem zajet do čistírny, než tam zavřou. Pospěš! Jedu tak rychle, jak nejrychleji můžu, Týno. Ano, já to vím. A ještě ke všemu máme červenou. Přijedeme pozdě, touhle dobou už zavírají. To je nadělení. Týno! Říkali jsme si, že to asi nestihneš, a tak jsme do té čistírny zajeli. Děkuju vám. Jste vážně správná parta. Neměla by ses jít připravovat? Máš pravdu, Julčo. Uvidíme se večer. Tedy micko. Teď mám celé sako od chlupů. Ne, kalhoty ne. Signorína, následujte mě. Řeknu ti, že ti to moc sluší. Díky, Bosku. Tobě taky. Máš připravenou tu řeč? To je smůla. Nechala jsem ten papír doma. Mám ti pro něj dojet? Já nevím. Přeji všem dobrý večer. Týno. Neboj se, Béďo. Vím naprosto přesně, co jim mám říct. Přivítejme, prosím, dnešního čestného hosta, Týnu. Dámy, pánové, Bosku a Parto, je mi velkým potěšením účastnit se otevření této nádherné nové restaurace pana Makaroniho, kde, jak víme, nám budou podávány ty nejlepší pokrmy ve městě. A teď bych chtěla poděkovat tady Boskovi, taky celé partě a Mili. Co bychom si bez svých přátel počali? Víte, bez těchhle báječných kamarádů bych tady dnes večer nebyla a nedopřávala si úžasné jídlo. Ani bych neměla tyhle šaty, takže pojďme si nyní připít na novou krásnou restauraci pana Makaroniho a skvělé přátelé. Skvělé přátelé. Jemine, Týno, podívej na můj oblek. Ale to je jedno, Bosku. Julča ti to při nejhorším zaveze do čistírny.